Štyler, Hnutí pro Prahu 11. Opravdu jenom technická. Tady po mé levici je soubor kamer, které nahrávají jednání tohoto zastupitelstva. V pořádku, je to tak, ale jedna z těch kamer je statická a je pouze namířena sem do naší lavice a s tím já mám velký problém. Takže žádám, abyste tuto skutečnost nějakým způsobem, pane starosto, řešil. Děkuji. Já se tedy zeptám, jaký je váš konkrétní návrh? Konkrétní návrh je ten, že buď tu kameru vypnout, odstranit, anebo ať si za ní někdo stoupne a nahrává to tak, aby bylo nahrávané jednání zastupitelstva. Nikoliv, aby to byla statická kamera namířená jenom na nás. Pokud ji někdo chce mít puštěnou a namířenou, tak ať si ji namíří na vás. To je můj návrh. Děkuji. Dobře, tak prosím majitele té kamery, aby případně se za ní postavil a pak budeme postupovat podle dalšího jakoby pokračování jednání. Já se přiznám, že nevím, či je, nejsem majitelem, tak prosím, jestli jenom majitelem, tak se k té kameře nejdřív prosím přihlašte, jinak se asi nejsme schopni posunout dál. Tak prosím, panko starší, s nějakou faktickou či technickou. Samozřejmě. Já chci jenom říct, že si tady připadám jak za času pana Mlinského a kauzy ABL, protože pan Příza, který tu kameru instaloval, ji instaloval jenom proto, aby mohl sledovat mluvení a možná tady mezi námi mluvení Hnutí pro Prahu 11. Takže možná, že to bude sloužit v tom Babišově čau lidi, takže já zamávám do kamery, abych se tam tvářil příjemně, možná zamávají ty ostatní, ale je to prostě klasická ukázka politiky tady současného ANO, které není schopno zajistit ani své členy na jednání výboru, ale má zájem o kompromitační materiál na HPP, nikoliv o nahrávání zastupitelstva. A pokud vím, tak v těch podmínkách natáčení se mluví o natáčení jednání zastupitelstva, nikoliv o natáčení nějaké skupiny zastupitelů. Takže si myslím, že je v tom dost velký rozpor a žádal bych vás, abyste zasáhl. Tak je tady tvrzení, že kamera je pana kolegy Břízy, tak prosím pana kolegu Břízu, aby se vyjádřil, jestli ta kamera je jeho a případně tedy s ní něco udělal. Děkuji. Tak já bych se k tomu rád vyjádřil. Kamera fyzicky není v mém majetku, nicméně kameru jsem tam postavil a postavil jsem ji tam z toho důvodu, abych mohl si nahrát případně úsek jednání, který uznám za vhodný, tak jak to dělá Hnutí pro Prahu 11. A mrzí mě, že pana senátora to štve, ale odmítám s kamerou jakkoliv hýbat. Pokud vím, tak v jednacím řádu je napsáno, že pro kamery je vyhrazen prostor na levé straně. Nic jiného tam není, takže nevidím důvod, proč bych stál celý zastupitelstvo jen 12 hodin vedle kamery a řešil to. Kamera má dálkové ovládání a pokud to HPP vadí, tak je mi to líto, ale bude se s tím muset smířit stejně tak, jako nás tady nahrávají a prudí nás. Je to čistě naše volba. Já si špinavé práce nebudu, pane senátore. Vyjádření je další. Petr Souček, Jižní město, náš domov. Možná by bylo vhodné, kdybyste zažádal třeba právní, která by se k tomu vyjádřilo. Význam výklad jednacího řádu. Věřím pevně, že na to také dojde. Pan kolega Štyler, prosím. Já děkuji za vyjádření panu Břízovi, které plně odpovídá estebáckým metodám jeho Führera a Bureše. Děkuji. Tak, já jsem na začátku vždycky zastupitelstva žádal všechny, aby se chovali slušně, tak apeluji, aby se také chovali slušně. Venku je poměrně velký prostor ve foaje, tam si skutečně můžete, kolegové zastupitelé, vyříkávat cokoliv. Ale byl bych fakt rád, aby jsme tady skutečně udrželi nějakou kulturu. Vím, že je to někdy těžké, vím, že to zasedání zastupitelstva je plné emocí, vím, že tu padají i sprostá slova, je to všechno zdokumentováno, ale prosím vás, ano, jsme jenom lidi, řešíme tady zprávu věcí veřejných na Jižním městě, ale prosím, chovíme se stále jako slušní občané a nenadávejme si. Já myslím tím, že pokud si to chcete vyříkat mezi sebou, máte velký prostor, buď venku, anebo v tom foaje. Děkuji. Tak Tomáš Bříza, technická. Já bych jen požádal pana Štylera, aby se nechoval jako doma, choval se jako na zastupitelstvu. Děkuji. Tak děkuji. Další s technickou, pan kolega Horák, prosím. Já bych jenom upozornil, že když jsme tady, tuším, že v únoru natáčeli tady z toho místa, tak jsme byli ze strany HPP kritizováni, že nestojíme s kamerou
vlevo tam, kde stojíme dneska. To znamená, my jsme tu kameru dali přesně tam, kde jsme byli kolegy vyzváni a kde to má být podle jednacího řádu zastupitelstva, takže my neděláme nic, co by bylo v rozporu s jednacím řádem. Děkuju. Tak já poprosím, myslím, že nastala vhodná doba pana vedoucího odboru kanceláře starosty, pana Pištoru, o to, jestli ta kamera, která tam je, a za ní teď stojí kolega pan Říčař, tak jestli je nebo není v rozporu s jednacím řádem, protože my jsme tady asi povinni se podle něj chovat a byl bych rád tedy, abychom si to upřesnili. Děkuji. Dobrý den, Pištora, odbor kancelář starosty. No, to je v rozporu s jednacím řádem, to si netroufnu říci, protože z jedné strany stojí na vyhrazeném místě, takže to je pod jednacího řádu. Nicméně nad jednacím řádem stojí zákonná úprava, zejména teda ochrana osobnosti a GDPR. A pak, že by ta kamera měla být celou dobu toho jednání namířená na konkrétní činy zastupitelstva neustále, tak se domnívám, že to je porušení GDPR, protože prostě to možnost nahrávání zasedání spočívá v tom nahrávací průběh zasedání jako celku. Nikoliv prostě to, aby to nahrávání obtěžovalo konkrétní činy zastupitelstva a bylo na ně namířeno neustále po celou dobu toho jednání. To už je podle mého názoru zasahování do osobních nebo osobnostních práv těch členů zastupitelstva. Prosím tedy správce té kamery, aby se podle toho prosím zařídil. Tak další tady máme technickou faktickou. Prosím klid, prosím klid, pánové, pane Vrkoči, prosím. Děkuji. Když tak opravdu venku je foaje, můžete si tam povídat, můžete si tam klidně i říkat, co potřebujete. Pánko starší, technická faktická, prosím. No, já jsem rád za toto vyjádření, protože tahle ta kamera neslouží k ničemu jinému, než ke snaze o dehonestaci HPP a respektive mojí očekávat, kdy z nás vypadne nějaké v úvozovkách neslušné slovíčko nebo nějaký ušklebek. Takže jestliže je to tak, jak říkal pan Pištora, tak nevím, jestli ta kamera je vypnutá, pořád míří na nás, takže by bylo dobré, aby se s tím hnutí ANO vypořádalo a tak, jak říkal kolega Štiller, to je přesně způsob jejich jednání od jejich představitele nejvyššího AB až k těm nejposlednějším členům, kteří si toto jednání osvojili a o nic jiného jim nejde. Pan muzikant mi tady přikivuje, nesouhlasí se mnou, vím, že má stejné jednání a chování, jako mají členové hnutí ANO. Myslím, že by se tam měl přihlásit, protože u Pirátů tenhle ten člověk nemá co dělat. Děkuju. Děkuji panu Pištorovi za upřesnění. Informaci, že pokud by kamera nahrávala celou dobu zastupitelstva pouze vyjmenované nebo vybrané členy zastupitelstva, tak je to v rozporu s GDPR. Ta kamera má dálkové ovládání, to znamená, že já si můžu nahrávat pouze úseky, které uznám za vhodné a tudíž to není celou dobu zastupitelstva a tudíž je to zcela irelevantní. Děkuju. Tak také děkuji. Pan kolega Duška, prosím. Já zcela vědomě poruším jednací řád, nebudu hovořit k věci, ale tohle je strašná komedie a už mi píšou moji kamarádi, že jim to o prázdninách moc chybělo a vyhradí si celý den na to sledovat Prahu. Moji sousedi, že nemají kde parkovat, to by je tady. Tak, pane, já se omlouvám, ale pan Duška byl řádně přihlášen. A pane Tinkle, prosím pěkně, jste zase tady porušil, hovoříte na pana Dušku a nepřihlásil jste se. Prosím pěkně. Já vám jsem konstatoval a opakuji to znovu. Toto zasedání zastupitelstva a další a minulá jsou plná emocí, ano, ale prostě prosím pěkně, jsme občané České republiky, máme občanské průkazy, byli jsme řádně zvoleni do tohoto zastupitelstva, tak se podle toho prosím chovejte. Děkuji. Já se musím zeptat, pana Miši, jak si kamarádi píší, ty z té dělnické strany nebo nějaký jiný? Pan Duška zapomněl uvést, že jeho kamarádi by si mohli přijít. Na Prahu 11, kde radí natočit poradní orgány s kamerou, pane Duško. Vaši kamarádi přijdou, se budou divit. V pořádku. A do zápisu. A do dluha. Děkuji. Přerušuji zasedání zastupitelstva a prosím někoho z předsedů klubu, aby případně to tam zahájil. Ať přijdou s kamerama. Pane Duško. Na výbor. Vaše jednací řády, ty. Najednou nepřekážej.
Tak prosím, vraťme se do svých hlavic a budeme pokračovat. Kolegyně, paní Radka Soukupová, prosím, technická či faktická? Děkuji. Chtěl jsem k paní Soukupové ještě, která chtěla uvést do zápisu důvod přerušení zastupitelstva. Já s ní plně souhlasím. Zřejmě se to týkalo mojí osoby. Já jsem to vykřikovala, sám omlouvám. Každopádně slušlo by se doplnit i tu citaci, stejně tak jako v minulých případech, kdy se uvádí v zápisu, kdo co vlastně řekl. Čili abyste to nemusel nějak lovit ze záznamu, tak prosím vás, řekl jsem na pana Dušku, řekněte vámi zmiňovaným kamarádům, aby přišli na jednání poradního orgánu Prahy 11, kde jste radní, s kamerami a jednání si zkusili natočit. To jsem říkal, prosím do zápisu tedy. Děkuji, paní Soukupové. Jestli tady chceme hrát na školu a pana učitele nebo paní učitelku a dávání poznámek do žákovské knížky, tak si myslím, že je to velice, velice trapné. Ale když jste tu hru přijal a chcete ji hrát a v novém jednacím řádu máte na to ještě zvýšený prostor, tak já bych prosil, aby bylo uvedeno do zápisu, že díky pozdnímu příchodu některých členů rady bylo zastupitelstvo zahájeno o 16 minut později a prosím našeho předsedu klubu, aby se s tím ztotožnil a bylo to dáno do zápisu, protože to považuji za mnohem zásadnější poznámku, než že pan Farmačka říkal něco panu Duškovi. Tak děkuji za faktickou, pan kolega Štyle, prosím.